když přijdou cizí děcka do vašeho hůdu. Co to je, sakra? Patriku! Dobré slipery? Danku, úplně mi nepřijde vhodné, že... Nebo takhle, jestli tahle zbraně je k něčemu dobrá, Patryku, že to je jenom klacek. Patryk, vyleč to. Jak to? Kde je ten Jason? Sakra. Já povolám svoji sílu. Co to je, sakra? Co to je? Mati! Pozor! Co se to děje? Co se to děje, sakra? Maky! Slipery, nevím, jestli to je úplně dobrý nápad. Když se s kámošem zhulíte a hledáte halka po lese. Ekologicky, co je? No ale já nevím, kamo, ty jsi nějaký... No nevím, jako, nevím, co jsi to tupání. No to slyším, ale tak to nemůže být, odsuď, to je blbost, ne? Co je? Co je, vole? Matěj, co je? Co to je? Matěj! Matěj, pomoc! Když si s kámošem hrajete ve sklepě na Jedáje. Vždycky mám takovou bezmoc a slabost.